všude. Je to zajímavé oživení, Vítě, všimni si toho, obzvlášť ty, právě ohledně těch kostýmů. Děvčata samozřejmě už podle nových pravidel nesmí nic takhle sundat během tancování, třeba pokrývku z hlavy. A pamatuju si v 90. letech, že jsme mohli sundávat ještě hodně věcí, ale Vítě, co se bude povídat, to už je prahistorie. To se snad ani tahat nebudeme. Prostě